Zdravím a vítám vás u Age of Paras 2 a zase poděkuju Jezevcovi za zaslaný replay, takže určitě děkuji moc, že jsi mi ho poslal a jdeme teda na to mrknout. Jsou to Briti proti Kumánům, Jezevec teda za Brita, Kumánec proti nám. Hrajeme na mapě Atakama, koukám, že teda, že Jezevec má rád hlavně otevřené mapy. A tady to je docela fajn, tady si myslím, že je to hezký, že by to šlo. Tady by to šlo. Ten Brit se mi tu i docela líbí, tam ty archery civky jsou tady docela hezky, dobře použitelný. Kumánec, proč ne? Vlastně hnedka ve feudálu se Kumánec schopný díky druhému tisíčku tady zabrat pěkně dost toho dřeva. Protože to tísko jako z začátku, obzvláště v tom feudálu, jako dobrá defenzivní budova. Takže to je super. Jezevec jde už rovnou teda pro dřevo na vudlinku. Proč ne? Kumánec zatím ne. Staví hrozně domků. Jako z začátku asi bych se teda nebál hrát otevřeně a šetřil bych právě ty domky nebo tohleto. Na ten vol tady. Protože on bude se tady prostě chtít nějak zavolit. Nechce ten Atakam je přijít o dřevo, ale z tady těch malých kousků jako z toho se docela špatně žije, to už mám zažito. Takže tak. U Kumána teda si musí samozřejmě Jezevec dát pozor na to druhý týsko. Pokud uvidí, že ho jede, tak bude potřeba asi spěchat do káslu, protože Kumánec bude v tom fieldu si jako pomaličku lehce bumit. Bude mít prostě náskok těma vilama. Takže v tom bych pak upřednostil teda castle, když bych to viděl, že prostě rozjel další tísko. Tak zkusíme to teda popohnat. Navíc opět, jako jsem zmiňoval v předchozí teda hře od Jezevce, Briti s tím castle age má lepším dostřelem, je prostě paráda. Že to je věc, co chcete. A když už mám tu civku, tak jistě chci využít naplno její bonusy. Pokud to samozřejmě je teda možný. Což si myslím, že tady určitě bude. Zevec pěkný uptime. To by mohly být nějaký pěkný luky. Jedeme teda zase hodně odvážnou volu. Dáme si další lumber, možná bych klidně šel i trošku víc do hloubky do toho lesa, asi se toho klidně nebát. Kumánec nám jde 26 vidlí, to nevím fakt jestli je dobrý nápad, jako to už je hodně vidlí, to je pomalu jako by se pokoušel o nějaký FCčko. To je hodně zvláštní. Jsme na stonu. Takže buď chce Jezevec dohnat to, co vyplácává za kamenné stěny, a nebo budou zase nějaký věžky. To nebo tak se mi líbí, jak šel Jezevec jako rovnou up, šel dopředu. Děláme renčku, proč ne, takže pár luků, pomaličku si najet k tomu castlu, castle age a tak už by to mohlo být v podstatě s deadball, nebo jak to chcete, snowball. Termínu je na to hodně. Co to? Ten Kumánec zahazuje potenciál tisíčka. Proč hocpe sem, pro boha? Nacpi ho tady někde. To je taková škoda tíska. Proč hocpe sem, pro boha, tady nic není. Tady fakt reálně nic není, kdyby ho dal aspoň třeba k tomu zlatu tady. Ale ne, prostě sem, pro boha. Co ten kluk vymýšlel? Děláme dokonce staj a jdeme do scoutů. Britský scouty bych teda nečekal, to je pravda. To bych byl překvapený taky. Zrovna od Brita. A vzhledem k tomu, jak on to hraje. Kumánec, tak si myslím, že to
bude mít docela úspěch, protože to tísko, kdyby bylo prostě tady, u té budinky, tak je to safe, ale Kumánec má zajištěný zdroje. Takhle přijedou k tomu skauti a tohle ti vybijou prostě. Tohle vám fakt vybijou skauti, no. Jestli jich udělá jezevec třeba 6, tak já věřím, že tohle jsou schopni ty skauti efektivně vymlátit. Ztratíte asi třeba 2-3, ale vymlátíte to docela jako. Z těch 16 lidí, co tu je, věřím, že 10 prostě zabijete. A to je docela jako dost. Tak si my tu jedeme. Klidně bych jezevec už rovnou útočil. Na 3 skauty, vlastně 4 s mým průzkumníkem ze začátku. Hned to posílám tady na Woodlinku. Vím o ní. Nebojím se toho, jdu do toho. Někdy bych tam měl jenom prudit a otravovat. Jdu do toho. Ale tohle je opravdu hodně zvláštní tisíčko. To si říkám, že se mu moc nepovedlo, no, borcovi. A s tou novola teď jakoby nabíde i trošku na svý podstatě. Se rovnou můžeš zavolovat celou mapu s tou novolou, když už to takhle jedeš. Ale na té Atakamě je důležitý právě rvát se tady o ty velké lesy, protože to dřevo je tady hodně důležitý. Je to tady málo a je potřeba to tady vyhrát. Protože tohle je no, 6000 prostě a 6000 plus prostě dřeva. Což je krásný. Jo, pardon, to 30 000. Já jsem koukal na HPčka. No, a to je o čem mluvím. Prostě ty mu to tady pomalu vymlátíš všechno. Stačí ho furt prudit a otravovat. On se na to dává pozor, ale je to dobrý raid, no, jenom bych to teď stáhl už, no, tak já jsem teda trošku moc optimismu, jak by to dopadlo, ta síla vesničanů tam přece jenom je. Takže hora do káslu, a jde se na to, no, on jako bude mít prostě víc vidí teď, díky tomuhle. Takže nebát se toho a hora do káslu, že jel bych ty luky, protože proti lukům ty vesničani vůbec nic neudělají. Můžeš si střílet v klidu přes stromy. Teď víš, že pojede spíry, takže ideální switch na ty střelce do káslu a rozjedu pořádnýho briťáka, jak má být. A bylo by to. Tak kam pak se pohnem? Jedeme castle, paráda. Fletching, upgradeíky nějaký, hezký. Kumanec má výběrou, což je super. Přece jenom na 50 vědů už je to potřeba. Jedeme lučišníky, 4 renčky. Nádhera. Tohle je moc pěkně zahraný, to se mi líbí. A už bych šel s tím dopředu. A hlavně udělal, že jo, crossbow. Crossbow nebo Botkina, jedno z toho, prostě vyber si. Jsou dva tábory, co říkají, že je lepší to a druhý, že tamto. Já mám vždycky teda radši upgrade na crossbow, než dělat třeba Botkina, protože mi přijde, kurňa, úplně mi se omlouvám, trošku dochází hlas, nevím proč. Asi jsem dneska moc už mluvil. Tak to zkusíme trošku zapít. Ale co jsem chtěl říct, že přijde mi lepší crossbow upgrade před Botkinem. Pokud možno udělat to najednou, ale když si mám vybrat, tak vždycky já osobně dělám crossbow. Mám víc životů, zvětší mi to range, zvětší mi to damage. Má to prostě velký bonusy v tom. A cenově je to tak trošku podobný, jo. Neříkám, že stejný, aby mě tady lidi nebrali úplně za slovo, ale je to podobný. A myslím si, že je to lepší, no, prostě mít vždycky toho crossba.
A Botkin se prostě udělá během chvíle, že za chvilku. Na to se našetří. Líbí se mi ten hrad, ten je určitě dobrý. Mně bych se, mám velkou armádu. A nebal bych se jít na něj víc dopředu. Jo, jasný, on je kumánec, že jo, tak on se tady dělá prostě volu z baráků. Proč ne? Další tisíčko, super. Jo, to je pěkně, pěkně zahraný, od teď od tebe jezevec, moc pěkný. Ale teď mu to asi odhalíš, ne, nebo? Ještě o tom nevíš. To je škoda, že se jakoby také bugujou ty pole, no, že jsou tam vidět, no. Ale, tady vidíme vidly, a ještě já bych si to taky nevšiml, no. Byl pravděpodobně někde jinde. A vidíme vesničánka, našli jsme druhou woodlinku, parádička. No, tohle by se docela jakoby jasný, to on jede pajky prostě, pajky, když vidí krosy. To není dobrý nápad pro něj, jedeme si jen na zlato. No, to strašně umře. Ten kumánec strašně umře, protože teď nemá nic. Chce jet lightku, jo? Jako nevím, jestli lightka je ideální, ale... Asi jo, no teda, no, když chce. Problém, jak vyřeší prostě ty krosby, protože ty jsi schopnej je díky těm čtyřem rangím docela hodně jako namasit. Jen by to chtělo teda neustále produkovat. Protože tohleto, co tady máš, to je pro něj opravdu smrtící. Tohle by se dalo doubtnout, no, s tím, co máš. Možná se to je povede, kdo ví? Možná to bude nějaká rychlovka. Od našeho jezevce. No, ty rytíři to vyfajtěj, to je pohoda. Ale ten hrad asi půjde nahoru, no, to už... To už asi nezastavíš, no. Škoda, škoda, škoda. I když... Ne, to už... Já myslím, že to on... Můžeme vidle a dostaví to, no. Správně teda dělá, že se stavuješ. Čas si zachránit své krosy i své jednotky. No a tak to dotáhneme do další éry. Ho, ten dá se nic dělat, nebo jestli se bude někudy zase prosníkuješ někam dál. To už je asi na jezevcovi. Uvidíme, jak se bude počínat. Tady bo tak je super, že nenechává to kumana v klidu. Oba mají 2000, takže ten rozdíl v ekonomice nebude tak veliký. Step husbandry, jo, to je, myslím si, že... Ty, abych nekecal. To je bonus na lightku, že jo? Do tohohle, do armoru. Schválně uvidíme. Možná neuvidíme, protože oni dřív umřou. Asi nám tady toho. Ne, tak to nebylo. No, teď. Babo, ráď ty jo. Step husbandry. No, znalost je chůhle, to. Přiznám se, že nevím. Tady nebo tak to teda kumánec má. Dezevec, no teď mi to bude, strašně žrát, ty jo. Myslím, že to přidává armor, no, na ty lightku a na lancery, ale to se možná teda s něčím pletu. To si asi pletu. Přidáváme třetí tiskou u jezevce. No já si myslím, že jezevec to má vyhraný osobně. Po skóre teda jako vypadá, že je vyrovnaný, ale s tím, že on jede v podstatě zatím žádnou jako counter jednotku na ty krosy. A myslím si, že do Breta prostě chcete jet ty skirmy, abyste to měl čím potankovat. Nebo jestli bude schopnej nadílat strašně moc knightů. Nejsem si jist, ale do toho jezevec přidává ty svoje píky. No uvidíme teda, jak si chlapci mezi sebou a spolu poraděj. Máme balistiku, krásný prostě vylepší na ty střelce, ty budou teď strašně smrtící. Jak jsme na tom dostřelem. Mohli bychom teda udělat ještě jeomena, ale tak surky jsou takový, jako, jaký jsou.
Možná to jezevec strašně kombinuje ty jednotky, já bych to tolik nekombinoval. Jako, když jedu hodně crossbow, nepotřebuji dělat longbowmana. A zároveň, když mám ty pikemeny, tak bych asi nedělal bych ty knighty. O jízdu se postarají pajkové, stačí držet u těch crossů a on ti vlastně nic nemůže tou lajtkou, že jo. Buď mu to umře, než to doběhne a zbytek prostě zničej ty pajkové. Problém je akorát teď, aby tě neporejdil, ale myslím si, že už si to nehrozí. Možná tady ještě dodělat stonewallu. To je asi jediný. No a tady myslím, že se stane o čem mluvím, no tady. Stačí se točit kolem těch pajků, nebo prostě stát, aby ty pajkové dohnali, no tohle je finito. Když teda ty vilové tady popadají trochu. Kolik tu mám, 4 vesničany, ale hra by mohla jít nahoru. Přišel kumánec od celou armádu, děláme beranidla. Proč ne, no. Za chvilku bychom možná mohli mít i surky na imp. Vede tak nějak máme na takovej klasický imp time. Kumánec jde do impu. To bude nebezpečný. To bude nebezpečný docela. Protože nám tu vznikne pak takový trap war. A ty... Proč stavit týska takhle pro boha? Jakoby dobře tohle už jsem tak jak spolkl to týsko, ale... Proč týsko tady jasný? Nebude ho tady čekat. Je zevec, že jo, ale... Tady prostě nic není na to týsko. Těch pár stromů, jako... Jako taky jsem to udělal, protože jsem byl v nouzi, je pravda, že on vlastně nemá dřevo, nemá kamín na dřevo. Tak jako, asi bych na drzouna udělal aspoň třeba týsko tady, ale... Tohle to je blbý, no. Taky jsem to už udělal, jak jste viděli třeba v té hře za Římana. Ale to bylo fakt jen takový, abych měl prostě na ty treby, no. Jako... Ale on tady v té části, asi to samý, no. Asi jsem teď trošku jenom pokrytec. Ale nelíbí se mi to, no, tam. Jakoby možnost tu ještě byla, ale koukám, že jezevec to pokrývá, no. Nemůžete prostě přijít o ten střed, no. Ta ataka má na tohle prostě drsná. No ty beranila teď asi, ale jezevec přijde, si myslím. Kde máme ty lighty? Tady doma máme lighty. Tady je jen vesničánek, ok. Nevím, co chce rozjet, jestli rozjede teda treby, nebo bude dělat furt tu lightku, nebo jestli by třeba neudělal nějaký kipčaky aspoň. Ať má čím střílet ty kopí. No, tady mu to strašně zařve. Jdem to strašně zařve a byť teda jako jezevec hodně idluje, tak tady je to konec, no. Jezevec jde už nějakou chvilku do impu, jsem se nevšim. Jedeme crossy, jedeme full crossy, to se mi líbí, crossy jsou kopíma, paráda, nepotřebujeme nic víc. Tohle to v paráně funguje, zvláště když vidím, že prostě do mě jede nějakou lightku jenom, to je mu úplně prd platný. Jako nové řečení, co jsem se naučil, jako hadovi noha. Jsem nikdy v životě neslyšel až před nějakým časem, když to takhle řeknu, na komunice nebo na hraní rankedů po těse. Když jsme právě hráli hajk a hůrec takhle. Hrádek. Možná ten hrádek dát blíž k tomu dřevu, no a pak by jsme vlastně měli bezpečný dřevo. To by nebylo na škodu. Tak nebo tak, je jezevec strašně vepředu. A chtěl by to, jo, výborně. Já jsem říct, že by to chtěl opravovat ten hrad, protože mám dva hrady, s kterým můžu dělat treby. Vyhraju treb war a mám vyhránou hru. Ten hrad je jediný, co mě drží vlastně ho tady úplně nerejdit. Navíc to většinou zlomí toho hráče, že už nechce dál hrát a tak už je to pohoda. Máme range, ale to je díky impu. To je uměna, aby se hodilo, jak říkám, často mít, no. Ale ono je to docela drahý, mám je trošku dojem, ale
Nechci kecat. A to by to chtělo hlavně treby z obou hradů a jet treby, přetrebovat ho a nazdar. Už jí máme spoustu, prostě rozjet to eko tak, abych byl schopný neustále produkovat. A jsme za vodou, že jo? Pohoda. Nechaj opravovat ten trap, no. No dobrý, nedostalo to. To vypadá, že to letí přímo na hlavu tomu trebu. Ajajaj, teď asi umře ten trap. To ještě ne. Škoda. Ten Trevor bude vyhrávat, no teď. Kumánec. Buď hrát Trevory, když seš Brit, tak jině s tím upgradem, s impovou korunkou, s tím Warwolfem. A nebo ho prostě musíš přemasit, no. Jinak se to nedá, no, s těma hradama. Trevor tak se teda ještě hezky zatím drží, no, docela. Náš kumánský oponent. Dokonce nás trebuje ze zhora, to je kanec. Ale hezky mu jdeš pod to, po těch trebech, ale on má Marderholy, teď už to vlastně, i vlastně víš. On tě střílí pod tím hradem. Hezky to zkouší, no, ale jako bránice je dobré, no, ten kumánec. Jsem se zvědav, jak to dopadne, no. Tak to vypadá docela blbě. No to, přešli jsme o hrát, to je blbý, jako teď jsme přešli o dobrou pušovací pozici. Seš mu schopný ničit ty treby, no. Která to chce opravovat více vidlema, ale 3 na to nestačí. Rád myslím si, že padne, no. Kudy to... Ale... Smůže takhle. No máte zajímavý trebvory teda. Od Kumana by to chtělo něco přidat, no. By tě v podstatě mohl teď zaletit trashem, no. Akorát on s tím dřevem na tom nejdobře, no, vlastně. Takže on je odsouzený docela na ty husáry. Máš furt dominaci na tom dřevu, no, využil bych toho. Ještě bych toho využil, padá pěkný. My jsme teda vyhráli Trap War. A můžeme bombardovat. To koukám, asi přesouvá nahoru, ne, ty treby. Tady strašně umře. Tohle... To taky umění, tohleto. Hrát tady, ok, no, tak to jako... A nevím, co to hraje ten člověk. Nemůže být snad tak naivní, že mu tohle jako vyjde. Že tady udělá trap jako a co, no, bude trebovat. Možná neby tam chtěl dělat kipčaky, tak asi je to lepší, no, trap s kipčakama, ale to eko na to není, no. Prostě nemá to dřevo. Kuma nemá dřevo. Je to špatné. No, já si myslím, že Jezeves teď vytrebuje tenhle ten hrát a bude to do GG už jako.
Jenom nepřestávat dělat jednotky a hlavně to neobětovávat. Ne, ty jednotky neobětovat. Jo, paráda, přišel jsi na to, hele, to je hezký, super. Nastavili jsme castle. Jízdu mu pobídíš, ale já myslím, že pokud on nepřijde s něčím jako novým a potřeboval by jako jinou jednotku než jenom husáry, asi už je to jakoby pro tebe, no. Navíc z tvý strany přijde help. Zevče. Jako těží hezky stou, no, ale i ten kámen jinou dojde, i ten kámen jinou dojde. Jako asi bude schopný to opravit, ale nevím, no. To by to samozřejmě se ze svého strany víc trebů. Nemůžu snipovat ryby. Ještě moc dobře, nechceme přicházet o naše drahocené. Jo, zde vlastně nemám moc zlata, no, ale to je škoda, pro, jo, ty o tom nevíš, o tom zlatu a jsem se začal divit, proč děláš skirmy a ono to zlato, no. To je právě ono, no, to jako, najti jsou fajn, no, ale nevím, no. Jako určitě ti tam pomohli, že měli svý opodstatnění, použitý. Ale možná to chtělo na to snipování jenom tu lightku, no. Se jako spát spíš do těch kuší, do těch trebů, to zlato. No drží teda ale jak židovská víra ten kumánec. Takže už prodáváš nějaký surky. Co ten člověk chce teď jako vymyslet, to nechápu. Jdeme si tady na dřevo, to je asi dobrý nápad ze strany. Našli jsme si bonusový zlato kumána. Takže nějaký zlato bude zase. Máme tady ještě zlato. Paráda. A tady ještě máme další, no. Máš jakoby hezky zlaták, jo, jako v lince, no, za sebou. Hezky všímavý, no, týpek. Hlavně o ty treby nepřicházet, no. Akorát to bude problém, když on prostě taky přestřeluje furt. Nevím, no, nebo jestli udělá beranidla nějaký a tady mu to prostě zničí mu ty baráky, nevím. Jako strašně to prodlužuje, no, týpek. Ale pěkně mu raiduješ eko, pěkně mu zabíš ty vidle, se 68 vidlí zabitých, to je paráda. Vy to ten kumánec stále doplňuje, má strašně vidlí. Vlastně stejně skoro jako ty. No to jsem zvědav, jak tohle dopadne. Zatím to teda vypadá, že to krát stojí, jsem tam kde nějaký fight. Krásně vyfightěný. Tady se opět teda jede trap war. S těma usárama se snaží zachránit od těch mrtvých vědlí. No, já si myslím, že to chce to furt ty treby, no, ale blbý je, že má tu mobilitu, docela to umí použít a člověk s tím Britem prostě musí pomalu tlačit a držet se u toho Stinger, no.
to je třeba hezký útok od něho. Jak stále přicházíš o ten síč, no, tak je to blbý a blbý. V podstatě jakoby, teď je taková jakoby válka, takový boj, že dokud jemu nedojde kámen, tak asi se přes ten hra nedostaneš, no. Strašný boj. Aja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 j
tak to bude hodně nepříjemný. Po případě, jo, ten máš díru do eka, no. Tak jestli to jakoby naklikne dovnitř a bude ti nám projíždět, no, tak věřím, že to jako ty husáři udělají svý. Ty husárové jako dokážou, no, ozlobit. Tak. Říkám, že... Tifo. Strašný. Vždycky přijdu ty treby, ale to já bych na to neměl nervy, jo. Já bych vymýšlel jako alternativu. A asi bych zvolil jako ty beranidla. Prostě vyslat beranidla, vyslat puš dopředu, snažit se rozstřelit ty husáry a prostě mu ten hrad zničit co nejrychlejc, ne? Udělal třeba, nevím, 6-8 beranidel a prostě tady vyslat konvoj pořádnej. Tohle je hodně nepříjemný, no, s tím, co on jakoby plánuje. Kde prostě podle mě chce utahat, zničit na raidy a vyhrát tím, no. Že co on vlastně má, že on má jenom jídlo, dělá hlavně jídlo. Má teda jako dost zlata, který používá jenom na síč, má teda 3 monky. Vlastně sebral ty reliky. To je pravda, no, má všechny reliky. A je to, jak jsem si myslel, akorát jsem teda myslel, že půjde dělám baráčka maskers, ne, přes market. Ale už tohle to stačí, no, už je to jako dost nepříjemný. Těma trebama, ale věřím, že tě jezevec musel strašně štvát, jako. Škoda, že nemáme zlato, nebo nekoupili bysme ten Warwolf, no. Aby jsme ty jeho treby prostě snipovali svýma se 100% jistotou, no. A tady jdeme, a máme Caprain. Vše fajné. No, tady bych ty budovy asi jenom opravoval, tak dřevorubců mám dost, asi jsem schopný to pokrýt. Tady je to super, jakoby proti counterprodukce. Nebo jak to říct, no. Tam je to paráda, no a se nás bude snažit zabít těma, no. No, tady bych to prostě už klidně fajtě pod tím hradem. Jakož ten hrad, že ho střílí do těch beranidel. Navíc beranidlama můžeš nišit i ty ramy pod hradem. Ramy, ty treby pod hradem. No, tady, to myslím, že bude teď ten průlom, který to vyhraje. No, nepřítel se nám nedostává do bázen, ani nemůže. My jsme tady zastavili další nepřátelskou produkci, padne hrát a on to položí. Nevěřím, že bude hrát dál. No, padlo hrát a je to. Může to psát. Nemá jedinou defenzivní pozici, která ho tady prostě držela mimo jezevcovi. Ale přece jenom nám tady opravdu proběh, jak jsem si myslel. Ale máme všechno v tisku, to je safe. Víme o produkcích, nevíme teda o tady těch vedlejších ekonomikách, co má okolo. Takže on to bude dále protahovat, jo, no to si dělá prčů. Ale pěkný eko kejří, to je nádherný. 124 vidí, to je fakt pěkný. No nic, budeš mu muset teda zničit asi všechny produkční budovy, aby se vzdal, no. Takže on je pravděpodobně bude asi dělat dál a dál. Ajajaj, děláme zvoneček, ale to je třeba asi zevec možná dobrý odnaučit. Určitě nechceš idlovat celou ekonomiku kvůli 4 koníkům tady vepředu. Je třeba si to hlídat a stahovat prostě ručně ty vědle, které jsou nebezpečí. Vím, je to těžký, ale dá se to, no, dá se to zvládat. No, tak tohle myslím, že můžeme
klidu přetáčet, jako tady, co jako chce vymyslet ten kumánec nadále. Pobít co nejvíc toho. Hezky jo, našli jsme další ekonomiku. Tam jde... Jako... Počkat si navíc husáru, asi by to bylo OK, no. Škoda. No, už to kumane neprotahuj, tady už nevyhraješ. Ajajajajaj. Bude prudit a bude prudit, no. To je super, že si necháváš ty haloby doma. Zavoluješ díru, paráda, no. No, zničí baráčky, hele, a bude to. Možná, nebo rovnou přejít tady do Eka. No, tohle bude hodně nepříjemný boj ještě furt. Strašný týpek tohleto. To je brutalák. No, fajto. Vždycky se stánu vnitř, no, fajtit, jo, pěkně. To je dobrý fajt, to je dobrý. Že je tam strašně těch skirmů, no, tak to asi nedofajtí, že tak, no, nakonec. Ale určitě je to hodně hezký, hodně pěkný. Nakonec se z toho stáhnul, no, nedalo mu to. A to ubojuje, teď už by to ubojovat měl. No, bude tě koukám štvát až do posledního dechu, no. Ale naštěstí mu dochází surky, jako to jídlo. To farm eko se mu hodně pocuchal. No, to nemůže vyhrát podle mě, prostě. Když ti teď už jakoby taky jedeš jenom trash, tak... Nemůže prostě vyhrát tady to. Problém jsou ty treby, no, že budeme přicházet furt o treby, přicházíme od vily na zlatu. Bere si naše vidle, no, co mu to jenom jde. No, tohle je takový blbý, no, když se dostane do této fáze, kdy v podstatě jenom jeden druhý raidujete, no. No, už je taky halby. To už je konec, kurník, ne. Neprotahuj to. Ale jako sundal ti, tak ti rozvědlí, no, docela je za vše. No, ty díky bohu. Fíha, no. Pěkně jste si to protáhli, Joši, pěkně jste si to protáhli. Tu hru. Tak to jenom takhle letmo projdem. Koky lísky jsou teda pěkný. Škoda no, že nebyl ten Warwolf, no, tam kdyby si prostě vyhrál rovnou ten trap war, tak bylo povšem, no. Nepřestat dělat ty treby, tlačit nima, držet tu armádu pěkně přímo u nich, aby ti to nesnajpoval, že tou lightkou. A bylo by finý to, konec. To vědí. No, byl na to podobně, ale tím, že jsem mu sebral prostě 100... Jo, počkat, jsem koukám blbě. Sebral jsem mu 186 vidlí, prostě to je já strašný rozdíl už pak v tom late gameu. Navíc on nedělal skoro nic než jenom lightku, pak přidal teda tady úplně nakonec halby. Ale stačilo mu to, aby tě potrápil, jako lightka, trebíky a bránil se jak drak. Tak nebo tak? Díky zase za zaslaný replay teda ještě jednou a vám všem za sledování. Zatím se mějte
a užívejte, hrajte dobře.